Vítám vás v roce 2023. Toto je první letošní video na Houseboatu Petra Horkého. Právě pracuji na seriálu o polárních expedicích, nejenom mých, a při probírání se archívy jsem narazil na krásný vzkaz od legendárního cestovatele Miroslava Zikmunda. Tak vám jej posílám jako připomínku, že důležité je také v roce 2023 dělat nic. Já myslím, že každé ohlednutí za životem, který, domnívám se, byl plodný, byl naplněný prací, výsledky, tak ten dává člověku podnět k tomu, aby když se ráno probudí, tak si řekne, tak hurá, já se pověsím na ripstol, zacvičím si pěkně, když je pěkné počasí, vyrazím na zahradu, aspoň po ránu na chvíli, ale počítat s tím, kolik ještě mě toho zbývá dopředu. Chtěl bych dokončit práci. A teď ještě, kdybych k tomu připojil větu, kterou v této místnosti kdysi vyslovil Jiří Kolář. A to je věta, kterou jsem si dobře zapsal za uši. Tehdy tady seděl Jiří a říkal, já bych si ještě tak rád chtěl před smrtí odpočinout. A mně se to nedaří. Já mám pořád každý den nabitý něčím novým, počínaje telefony, konče korekturami, pořádáním fotografií, co chvilku někdo volá, navrhuje, takže já se zřejmě penzijního věku už nedožiju. Na závěr bych vám chtěl moc poděkovat za to, jací jste. Děkuji, že v komentářích pod mými videí se v naprosté většině diskutuje, klidně se i nesouhlasí, ale nenadává, neuráží a nemluví sprostě. Nesouhlasit spolu klidně můžeme, ale hlavně je potřeba, abychom spolu dokázali mluvit. A za to vám moc děkuju. No a v duchu Miroslava Zikmunda, nezapomeňte odpočívat a buďte zdraví i uvážliví.